Je to obrázek starý jako sám čas. Dítě v bílé zavinovačce, které přináší Čáp. Poutavé. Ale tady u nás na Čapí hoře bereme doručování dětí vážně. Jsem zde, abych vám konečně odhalil naše nové a vylepšené zařízení. Zdokonalili a zrychlili jsme proces použitím systému pracovní tok bez závady, patentováno. Díky využití nejmodernějších technologií spojených s 75 lety pracně získaných zkušeností je náš nový projekt označován za perfektní, precizní, bezchybný, ideální, dokonalý, no problémo, báječný, moc velký na selhání, protiklad Titaniku. Ze všech sil se snažíme, abyste mohli slyšet ta čtyři nejcennější slova lidské mluvy. Takže pokud hledáte, kdo vám doručí dítě, obraťte se na Čapí doručovací službu. Naplánovat, dodržet plán, doručit. Co to bylo? To ne? Moje chyba.